Ahoj lidičky, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si probereme další typy zlozvyků. Jako první typ to mám připravenýho koně, který se vyhýbá lidem. Někdy koupíte koně a teprve potom zjistíte, že se nenechá chytit. Zkažený kůň může být pro svého majitele frustrující. Abyste ho přesvědčili, že když se nechá chytit, dostane pamlsek nebo jinou odměnu, musíte ho nejdříve chytit. Pak byste ho museli honit dokola po pastvině pokaždé, když ho chcete chytit, překazíte svůj záměr. Když jednou začne kuň utíkat, dostane se do jiné dimenze přemýšlení a může utíkat kroužit po pastvině stále dokola, aniž byste ho byli schopni zahnat do rohu nebo malé ohrady. Za prvé, použijte malou ohradu. U mnoha problémových koní pomůže, když je několik dnů nebo týdnů držíte na menší pastvině nebo v ohradě, dokud je nepřesvědčíte, aby se vždy a snadno nechali chytit. Koně, kteří utíkají spíš ze zvyku než ze strachu, se nebudou obtěžovat běháním, když tam není dost místa. Jediný z řešení je mít takového koně v ohradě samotného a ne mezi dalšími špatně chytitelnými koňmi. Může být totiž velmi těžké odchytit koně, který se nachází ve skupině jiných koní, především pak v případě, že další jeden nebo dva z nich také před člověkem ze zvyku utíkají. Nechejte ho samotného a několikrát za den ho chytněte, dokud si neuvědomí, že je to vlastně příjemné. Další metodou je dát ho do ohrady s kamarádem, který se nechá snadno chytit. U některých koní to funguje dokonce i na velké pastvině. Kůň, který má na něho dobrý vliv, to vše usnadní. Lze také využít přirozené chuti a závistivosti. Pokud vzdorující kuň vidí, že jste chytili a krmíte jeho kamaráda, bude chtít také pamlsek a bude se cítit odstrčený. Nedávejte mu však dobroty, dokud ho spolehlivě nedržíte. Možná si bude chtít přijít pro odměnu, ale ještě si nebude chtít vzdát svobody. Pokud je vůči jiným koním dominantní, zajistěte si pomocníka, aby chytaný kuň nemohl jiným koním sežrat odměnu tomu druhému koni například. Pokud pracujete sami, odveďte prvního chyceného koně z pastviny a dejte mu jádro na místě, aby to ten druhý dobře viděl. Bude mu trochu závidět a bude ochotnější se podřídit ohlávce, aby taky něco dobrého dostal. Jiný způsob, jak naučit utíkajícího koně nechat se chytit, je pracovat s ním v kruhové ohradě, která vyřeší i spousta jiných problémů koní. Pokud s ním budete pracovat správně a s trpělivostí pochopí, že budete muset hodně a namáhavě pracovat, když se vám bude vyhýbat. Takže k vám raději přijde sám a dobrovolně. Za druhé, jděte s ním. Pokud nemáte ohradu, následujte svého koně trpělivě po pastvině, dokud nerezignuje a nenechá se chytit. Nechejte si na to hodně času, vyčleňte si například den, kdy s ním nebudete dělat nic jiného, co by bylo důležitější. Pokud spěcháte, budete netrpělivý a napětí. Jděte ke koni, jako by se nic nedělo, nenuceným, nekonfrontačním způsobem. Je lepší cik-cak, než k němu přistoupit přímo. Když odejde, jen ho klidně a důsledně následujte. Může utéct do protějšího rohu, bude navádět ostatní koně, aby běželi s ním, nebo zůstane na vzdáleném konci skupiny. Ignorujte ostatní koně, nebo můžete zastavit a pohladit některého klidného z nich. Pokud je ve skupině a trpělivě ho následujte dál. Pokud zastaví, zastavte taky nebo couvněte. Čtěte jeho řeč těla, abyste viděli, zda jít k němu nebo počkat. Jeho uši a držení těla vám řeknou, zda je přístupný nebo zase uteče. Pokud se pohne od vás, pokračujte v jeho následování, ať jde kamkoliv. Buďte důslední, můžete s ním chodit, ale nesmíte ho naklusat nebo ho nechtěně přimět se rozběhnout. Jen ho trpělivě následujte. Nejdříve se mu může tato malá hra líbit, ale časem se unaví neustálým odcházením od vás. V určitém bodě vás nechá přijít k sobě, pochvalte ho a pohlaďte. Ale nenasazujte mu hned ohlávku. Chovejte se nenuceně. Až potom mu dejte jen tak mimochodem ohlávku. Nechejte ho za chvíli volně odejít a jděte s ním znovu po ohradě, nebo mu dejte pamlsek a potom ho zase pusťte na volno. Choďte často k němu na pastvinu nebo do ohrady, abyste ho chytli a pohladili a potom ho zase pustili.
po několika pokusech bude vědět, že ho každé a po každé jdete chytit a že vlastně je příjemné se nechat chytit. Jakmile se to jednou uvědomí, bude stát, když k němu budete přistupovat, nebo se v nejhorším případě pohne kousek od vás a pak vás nechá k sobě přijít. Brzy se bude těšit na váš příchod, místo aby utíkal, když vás uvidí přicházet. Pozitivní posílením je, že když budete držet koně, který se špatně chytá nějakou chvíli v malé ohradě bez pití a krmení, tak ho chytnete však i několikrát denně, abyste mu dali vodu nebo ho nakrmili. Tento systém, že ho nejdříve chytnete a potom nakrmíte, může jeho myšlení poměrně rychle změnit. I když se nerozhodnete pro toto řešení, chytněte koně několikrát denně, dejte mu něco dobrého, nebo ho rychle vyčistěte a znovu ho pustíte na volno. Tak se spojí chycení s dobrou věcí. Pokud ho nějakým způsobem odměníte vždy, když ho chytnete, obvykle svůj přístup k vám změní. Za třetí, přesvědčte ho bičem. Zní to krutě, ale pokud to provedete správně, kruté to není. Účelem přesvědčení bičem v uvozovkách je přimět koně k tomu, aby se otočil čelem k vám, potom vás nemůže kopnout. Bič neslouží k trestání, ale spíše prodloužením vaší paže, takže se můžete dotknout jeho trupu z bezpečné vzdálenosti mimo dosah jeho kopyt. Toto funguje pouze v malé ohradě nebo ve stáji, ale ne na velké pastvině. Můžete použít jakýkoliv bič, dokonce i vrbový proutek, pokud vám umožní dotknout se koně a zůstat mimo dosah jeho kopyt. Tato metoda funguje pouze u zkažených koní, kteří strčí hlavu do rohu boxu nebo ohrady, když k ním chcete přistoupit. Otočí se zádí k vám nebo dokonce vyhrožují kopnutím. Nemůžete se dostat k jeho hlavě, aniž byste přitom šli okolo jeho zádě, a to není příliš bezpečné. I když vás kůň někdy nechá přijít okolo trupu ke kohoutku, může se pak otočit a utéct. Nejdříve se pokuste chytit koně v klidu bez použití biče. Pokud k vám stočí záď, zamlaskejte a požádejte ho, aby se pohnul. Pokud má od vás odvrácenou hlavu, v rohu, jakýkoliv pohyb, který udělá, bude směrem k vám a vy byste ho měli odměnit. Pokud udělá krok, přestaňte mlaskat a pochvalte ho. Potom znovu zamlaskejte. Pokud udělá další krok vám, pochvalte ho a o krok couvněte, abyste ho odměnili. Pokud však nereaguje a otočí se od vás, lepejte citlivě bičem na jeho záď. Nikdy ho neklepejte po končetinách, ani ho nešvihněte silně, protože by mohl kopnout. Bič je jako pomůcka. Nikdy nestraťte nervy, ani nebijte koně bičem, používáte-li tuto pomůcku. Pokud se bude bát nebo bude rozrušený, může se pokusit skočit do hrazení nebo běžet okolo boxu a povalit vás. Berte bič jako pomůcku, nikoli jako trest, a používejte ho podle toho. Klepejte bičem lehce tak často, jak je to nutné, abyste koně přiměli ustoupit zádí a otočit se k vám. I když jen ukročí nebo k vám otočí hlavu, přestaňte hned klepat. Počkejte minutu, potom znovu mlaskněte. Pokud dáte jako první hlasový povel, má kůň možnost otočit se k vám bez klepání bičem. Brzy si uvědomí, že po zamlaskání ho budete klepat bičem. Aby předešel klepání bičem, musí se otočit k vám a otočí se hned, jak zamlaskáte. Naučí se, že když se otočí k vám obličejem, nebudete ho klepat bičem. Když stojí čelem k vám, pohlaďte ho, aby věděl, že udělal správnou věc. Ani nebudete potřebovat bič, abyste ho chytli. Otočí se k vám, když zamlaskáte. To sice nezajistí, že ho na velké pastvině snadno chytnete, ale nebude se k vám točit zádí ve stáji nebo v ohradě. Ušetří vás to frustrace, že nejste schopni se dostat k jeho hlavě, a eliminuje to riziko kopnutí. Druhý zlozvyk, který tady mám a zároveň tentokrát poslední v tomto díle, je kůň, který se nedá vodit. Takzvaně nevoditelný kůň. Kůň, kterého vedete, by měl jít vedle vás v klidu, ale někteří koně během vodění hrabou, táhnou, kopou nebo se vzpínají. Je možné, že se kůň naučil na voditku táhnout nebo začal kopat, protože ho vodili nesprávným způsobem a následkem toho se při zatáhnutí za vodítko položí do ohlávky. Voďte koně na volném vodítku. Abyste mohli hrát přetahovanou, musíte být dva. Pokud táhnete koně, vyzýváte ho k odvetnému chování. Jeho reakce bude táhnout dozadu a utíkat od tlaku. Brzy se to stane jeho zvykem.
tlak, který ho má zpomalit, má být přerušovaný, ne stálý. Dobře načasované cuknutí je mnohem efektivnější než dlouhý tvrdý tah. Naučte svého koně reagovat na tlak tím, že ho odstraníte, jakmile zareaguje správně. Začněte lehkým tahem a dejte mu šanci zareagovat na něj dříve, než to zopakujete pevnějším tahem. Za druhé, použijte řetízek okolo nosu. Pokud vás kuň táhne, protože chce jít rychleji než vy, nebo nereaguje na povel k zastavení, možná bude potřebovat řetízek. Ten vyvíjí tlak okolo nosu koně stejným způsobem jako stahovací obojek u psu. Neomezuje pohyb koně, dokud není jeho funkce ovlivněna byť samotným koněm, tím, že jde příliš rychle. Nebo vámi, když po něm chcete, aby zastavil. Podívejte se, zda je řetízek správně připnutý k ohlávce. Nesmí být omotaný okolo nánosníku. Za třetí, více pracujte ze země. Někteří koně, především hřebci, mají tendence se spínat, když jsou vodění. Protože jsou nedočkaví, vzpínají se ve snaze vyhnout se omezení. Kuň se může spínat, když se bojí, nebo pokud po něm chcete, aby udělal něco, co on nechce, například vstoupil do přepravníku. Řešením je více pracovat ze země a procvičovat vodění, takže se kuň naučí jít dopředu a ne nahoru na zadní končetiny, když je ohrožená jeho bezpečnost. Koni, který se spíná už ze zvyku, dejte okolo nosu řetízek a buďte připraveni ho použít. Ostře s ním cukněte, než se zvíře skutečně zvedne ze země. Pokud se začne spínat dřív, než jste ho stihli zadržet, dovolte mu spínání dokončit. Ostré trhnutí ve chvíli, kdy se zvedá nahoru nebo je na vrcholu spínání, může způsobit, že se převrátí na hřbet nebo na bok, aby se vyhnul bolesti. Může to také způsobit, že na vás zaútočí. Je lepší zadržet ho ještě předtím, než se zvedne ze země, nebo počkat, až zase půjde dolů. Pro účinnou korekci a dobrou kontrolu je v tomto případě důležité přesné načasování na zlomek sekundy. Pokud budete pracovat správně, většině koní toto nebezpečné chování vymluvíte. A jak mít dobrou páku? Když vedete koně, který táhne nebo se vzpíná, vždy buďte v pozici, která vám umožní nejlépe využít páky. Zůstaňte po boku koně, odkud můžete ohnout jeho hlavu k sobě. Nikdy nebuďte před koněm a nikdy ho netáhněte za hlavu dolů. Pokuste se předvídat zepnutí. Pokud kuň začne jít nahoru, než ho můžete skorigovat, posuňte se s vodítkem trochu víc dozadu, směrem k jeho zádi a stáhněte mu hlavu do strany. Toho donutí ustoupit zádí na druhou stranu a bude pro něho obtížnější se vzepnout. Pro tento díl to je vše. A příště mám pro vás připraveného koně, který se nenechá nauzdit, a pak kůň, který se nenechá nasedlat. Zatím se mějte pěkně a ať vám koně jdou i dále. Snad vám toto video i tento díl zase nějakým stylem pomohlo. Omlouvám se, moje obecně jakoby mluvení a čtení mých zápisků mi občas dělá trošku problém, protože vlastně nevím, co jsem si napsala. Každopádně doufám, že je vše dobře pochopitelné a srozumitelné. Zatím se mějte krásně a ahoj v příštím díle.